Jo, Vovči, tak jsem nás dneska vzal tady do Prachovských skal, protože tady je úplně super prostředí a ty máš rád houbičky, jsem slyšel, takže jo. Tě tady trošku provedu a půjdeme na houby, kamaráde. A možná potkáme i borůvky dokonce. A co tam řekneš jako ty? Prostředí je tady možná pěkný, ale furt tady něco lítá. Co? Což není dobrý, já nevím, furt tady něco lítá. Něco lítá. Jo, ty si teda dneska vybrali dobrý počasí, jo, na ty houbičky. No já si, Vova, kde jsou ty houby? Já nevím, měli by být, protože už je sezóna. Začíná pršet. Tak to jsem zvědavý, jestli tady něco najdem. Na to budem přehánět. Jo, tak. Co děláte? No ty vole! Co to je? Zdrháme! Co, kdo to je? Co to bylo? Kdo to byla? Kde jsou kluci? Musím je najít. Kluci, to jste vy, pojďte sem. Dělejte. Co to bylo? Já nevím. Ty vole, to je on, zdrháme. Není čas na borůvky, dělejte! Co to bylo? Já nevím, musíme se vydýchat. Chodci. Vypadá, že všechno v pohodě, že? Jasně, jasně. Jsme utekli, tak jdeme dál. Musíme jít, musíme jít, co bude tam. Jdeme. No, protože musíme se dostat co nejdřív z lesa ven, pryč. Pojďte. Pořádku, kámo? Jo. Pojď sem. Wow, hezký výhled. Nádhera. Hej, už zase nejde, dáme, dáme! Počuj to! To crazy, jak tabugan. Byl crazy. Kluci, já nevím, ale asi jsme zdrhli. Bacha, mluva, bacha! My jsme to zvládli. Nice. Utekli jsme mu. To je hezký výhled.
Dejte tomu like, odběr a všechno možné. Odkazy na kluky najdete v popisku. Yes. Tohle byl Míša a Tyla. Snad se vám to líbilo a já nevím, co ještě mám říct. Za mě... Je to tady vysoký jak blázon. Topový houbaření. Topový houbaření v prachovských skalách. Hele, tam je ten týpek. Tak doufám, že se vám video líbilo. Bylo to náhrané všechno, tady máme Pavka, vojáka, který za námi běhal kvůli houbám, že jsme mu chtěli ukrást houby. Přesně tak, radete mi houby vlastně. Tohle bylo náhrané, jenom abyste se pobavili, protože jsme vám chtěli ukázat parkour v přírodě, jak vypadá prvním pohledem, když máme kameru na hlavě. A tak, chcete něco říct, Pavko? Ty jsi ještě něco říkal. Já? No, co bys řekl? Nekrajte mi houby. A chceš něco říct divákům? Divákům? Určitě dejte Vovovi odběr a sledujte na další videa. A těšte se na ukradené diamanty 3. Yes. Tak kamaráde, co na to říkáš? Nečekal jsem to, ale tohle je úplně hustý adrenalin. Splnil jsem si tak trošku ten sen. To byl. Yes. Úplně jsme to zběhli to. Z toho. Yes. Hezká práce. Úplně jak jsme úplně běželi, letěli to takové výšky, dropy. To úplně. Dány, všechno bylo to top, ty jo. Tak co? Skočíme ještě něco? To silo, jak jdeme. Skills. Všichni máme stejné trička. Všichni máme stejné trička. Skills. Můžete si podívat sem na e-shop. Odkaz. Popisku taky odkaz. My jsme teď na kempu, na Skills kempu, samozřejmě na Skills kempu. Tak jestli máte zájem dorazit na další ročník, tak můžete, v popisku je odkaz. Tady je taky odkaz. A tam zažijete moře srandy. Tak se přihlaste. Fuh.